Už to budou skoro 2 roky, co se na mém kanále objevil projekt Šílená sázka. Jdem na to, 1, 2, 3. Kde samotní youtubeři dělali před objektivem kamery doslova šílené věci. Ježiš, pojďme. Měl jsem s tím opravdu velké plány, ale tehdy se objevilo několik problémů a proto už další díly nevznikly. Naštěstí jsem nedávno našel poslední 4 sázky mezi mnou a Atim, tak se na to podívejte a do komentáře mi napište, jaká sázka byla šílenější. Tak až přejde auto. Já jako do toho chci jít, ale až přejde auto. Auta pořád, jo. To no jasně, to jako ne, že bych chtěl, nebo... Furt jezdí auto, jasně. Já chci, jo, to jako auto, jo. Praha. Tak jo, tak kdo to? Ta ukačka. A tomu dodává super atmosféru, hele. Prdel, ty jo. Najede druhá ještě. Tak jo, tak už se to zdaruje. Miluju Justina Biebera! Ale nemoc. Pro mě to nenatáčel. Tak jo, už ho nebudem trápit asi. Jaká sázka byla podle vás šílenější? Kdo si zaslouží váš respekt? Klikni na video a hlasuj pro svého favorita.